životě jsou chvíle mánivé, které časem přijdou zpět, taky jako si na slunko zářivé přijde snímat první květ. Je mládí, nevrátí se nikdy víc, už nevíde nám svodí láskou síť. Kdo nepoznal pohádky té, musí se jí navždy říct, nikdy se nevrátí pohádka mládí. Ze všech pohádek ta nejhezčí nikdy se nevrátí, marné volání. Jednou se s námi srdce rozloučí. Proč osud dává tak málo lásky nám? Proč všechno zůstane jen vzpomínat?